bys měl ještě za ještě nějaký záběry. Že já spíš vás fotím, než točím záběry. Jo. Ale docela malinko. No, to je dobře. Asi když jedeme do spát, tak slunta asi víc. Jenom když je velká plocha cesta. Dej si nemusím dát vodle, jo? Já si dám jedničku dál. Zase na To bude Tuháň. Já bych tam dal Vinařice Tuháň, protože ve Vinařici je Tuháň. Když ve Vinařicích, tak tam je část Tuháň. Co jako my máme část Kročihlavy a Švermov. Já takovou noční jízdu máme, víš? Mami, nevíš, že já udělám noční jízdu? Mami? Mami, to bude taková noční jízda, ne? Mami. A je to hezký tady večer. Je Ani. Já natáčím noční jízdu. Praha. Nebo takhle natáčet, snad bude nějaký přes cinkat. Tam přes ten další přejezd, mami. Mami. Pojedeme přes ten přejezd. Jo, já teďka natáčím tu noční jízdu, již tak, jo, mami. To videjko se bude jmenovat noční jízda a již tak si můžeš na to kouknout. Teďka pojedeme přes ten starý most, ne, mami. Přes ten nejstarší most, ne, mami. Byl v roce 1912. Už se blížíme k tomu mostu, ne? Tady jsou tuny 22. Se ti to vyplo, jo, ten raplout? Asi, nevím, asi jo. A ten nejstarší most. Aspoň se můžu kouknout na tu noční jízdu, mami. Což už bude 4 minuty. I když jsme ještě ve Středočeském kraji. A to budeme zase přes dálnici. A přes ten přejezd. Nejmodernější. Ještě půjdeme ještě přes ten druhý přejezd, mami. Nevím. Co vidí? A to je stejná trasa, jak jsme jeli k ním, mami.
To bylo krátký. Jo. 19 hodin a 39 minut. To bude dlouhé videjko, ne mami? To bude dlouhé videjko přes hodinu, ne? Do Kycany. Byla jsem do Kycany. Hele, konec obříztví. Dálnice skoro. Jde za světlo. Co to nemůže zaostřit? Když je moc velká, to tak moc nevidím. Když je velká. A my se blížíme k tomu předu, mami. Prosím tě, Vítku, já potřebuji říct, ne, aby jsme tady lekali. Už já vidím tu trasu. Dálnice. Korycany to jsou, mami. Ne Rokycany, ale Korycany. Aha, já jsem si splet. Odlená voda. Musíme sledovat značku dálnice. Hele, dálnice, musíme odbočit. Ať ty nepředeme ve 20. Už natáčím 9 minut a skoro už 10. Snad ještě přijedeme v 19, protože už je to pomalu chvílík
20 hodin. Chlumín. Jo. Musí se blížit ke křižovatce, mami. Teď nemůžu do trávy, víš? Ale jde jak posranej. Natáčíš to super. Přes 10 minut. Tak u 11. Pak budu koupat, mami. Jdeš přes 100 reálně. Jela máma. Bude to dlouhé videjko, mami, když už to bude skoro 12. Tak já jenom chvíličku tady jsem a ti pak řeknu, že už se přesněkuju, ale už jsem přes 12 minut už natáčím. Tu se vidí, jestli budu natáčet hodinu, mami. Protože mám připravené i na hodiny. Mami. A mami, to bude dobré videjko, víš proč, mami? Protože já si můžu na to kouknout místo YouTube. A to je noční jízda od Vítka. Mně si to bude líbit. Mami. Když nám čekáš jeden přejezd. A já nevím, jestli to je stejná nebo ne, mami. Nevím, připadám, to bylo stejný. A tady jsme jeli. Říno, kralupy veltrusy. My jsme jeli kralupy, jo? Jediný, co zachrání, tak jsou kralupy. Jdeme na veltrus. Navigaci. Mám se odbočila tam doleva. Mami. To bude dobré videjko, ne? Určitě. Jestli to bude přes hodinu, tak to bude dlouhé videjko ze všech urbanů. Jo? Tak tam mám i natočeno, co jste vy tam říkali, jo? A to nevadí, můžete tam říkat něco, jo? Tak já budu mluvit slušně. Tak jo. Co já rozdíla ty, co si na to koukají. Vojkovice. Jo. To je tak. Ok. My jsme teďka ve Vojkovicích a už natáčím 14 minut. Jej. Já mám hlavný autobus. Tam byla tačka, to nebo nakreslený autobus. To musí se vyměnit značka s modrým. Tam není značka. Musí to odjet. Tamhle budeme jezdit. Konečně.
To je dobré místo pro natáčení pro jízdy, mami, ne? Mami. Tvoje místo. Pro jízdy. Večerní. Teďka děláme noční jízdu, ne, mami? Já u toho natáčím. Hele, průmysl, to bude určitě Neratovice nebo Kralupy, mami. Že tam vidím hodně věcí a hodně světel. Takže jsme u Kralup a mami. Když v Kralupech, tak v Kralupech ti můžou ukázat cestu do Kladna. Přes Zákolany. Chceš někdy přes Zákolany, mami? Mami. Já už jsem jela přes Zákolany. Pojedeme teď pojeme, dneska pojedeme přes Zákolany, nebo ne? Hele, to bude určitě dálnice, když tam vidím auta. No, ale nějak dřív je. To pojedeme přes most, mami. Koudí se most. Nějak minuli to. Dala jsi nějakou blbou trasu? Jo. Tak blbou. Jo. A nevadí, mami. Mami, když jsi chtěla vidět, tak v Kralupech, mami, když budeš v Kralupech, tak ti možná tak jsou některé značky, ty ti ukážou do Kladna, víš, mami? Opravdu, když jsme jeli s tátou od těch tunelů a od těch hasičů, tak jsme viděli značky, které vedou až k nám do Kladna. Jo? Veletrusy. Já si nepamatuju veletrusy. Co je ve veletrusu? Počkat. Nic ve veletrusu. Veletrusy, ne veletrusy. A co hele, tam jsou ty poblíž těch Kralupy nad Vltavou, ne, mami, viď? Že už můžete vyježdět, co teďka vidíme před sebou, tak to jsou už Kralupy nad Vltavou a Veletrusy jsou malé městečko. A takže ty věže značí, že už že už za chvilku bude začínat Kralupy nad Vltavou. Už tam budou značky. A mami, nevíš, že může se někdy stát, že si dva městečka spojí, víš, mami? To se někdy stalo, když jsme my byli protektorát a stalo se, že se spojil Frýdek a Místek a to se spojil Frýdek a Místek se teďka, jo? Třeba Buda a Pešť a to bylo v Maďarsku a to se z toho složilo Budapešť. Mami, víš? A mami, a víš, kde je nejvíc závor, mami? V Ostravě. Mami, jediný průmysl, jediný, co známe v Ostravě, tak jsou Vítkovice. A já nevím, proč Češi používají slovo Vítek jako jmenování věcí, ne těch věcí, ale míst. To je divný. Ale Praha Ústí, Praha. Vidí, mami. Že půjdeme Praha. Mami. Dál nemůžem. Musíme za táčkou. Musíš jet směr Praha. Jo? Půjdeš směr Praha, ne? Mami? Chceš jít tak, že napojedeš do chceš jít tak, že napojedeš do Německa? Jsem. Mami? Už já jsem četl, že Praha je tam, mami, víš? To jsou ale Kralupy nad Vltavou, mami. Víš, že? A to je elektrárna. Ty víš, že patří k elektrárně. – 20 minut už natáčím. Neratovice rovně.
Proč odbočuješ na dálnici? Mami? Kroupy nad Vltavou, mám pravdu. A proč objíždíme Kroupy nad Vltavou? Tam Kroupy nad Vltavou nám ukáže trasu k nám, mami. Jupí, půjdem do Kralup, mami. Mami, učí se. Půjdem do Kralup. No a v Kroupech tam ukážu trasu do Kladna. Co? Já už jsem byl několikrát v Kroupech. Jupí! Kroupy nad Vltavou. Kladno, mami, hele. Koukni se, mami. Mám pravdu, Kladno, mami. Vidíš? Tam jedem. Takhle vypadá pravda, mami, víš? Já jsem to říkal. Už nemusíš na navigaci, mami, víš? No, já si radši nechám. A proč, když nám tu už ukazuje do Kladna? Mami. Ty nápisy. Aby tě zase doberou na k ním, mami. Mami. Já chci zase k Maťovi, k tomu kachne, k tomu, k té kachně, mami. To se o tom domluvíme, jo? Takže Králupy nad Vltavou 23 minut. Králupy nad Vltavou 3 minut, 23 minut, natočím už přes 23 minut. Vlastně nevidíš, tu už je 9 hodin a 5 minut. Ale 33. To je Vltava. Vltava. Rovně máme, jo? Počkej. Ne, tam. Jo. Jsou ale veliké Králupy, ne? Je, elektrifikace, jupí. Kladno tam. Kladno do, myslím, že doprava. Říkám to správně. Ne, ty jedeš na Dolany, mami. Kladno bylo tam, mami. Ta navigace je takový vocas. Mami, co to je? Ty Králupy nad Vltavou nádraží. Hezky, to musím hodně zakamerovat. Přes, pojedem. Jupí, mám štěstí. A my? Mám štěstí, jupí. A ještě 97. Hele, tam je nádraží. Ježiš. Co leju? Boho. Ani? Spí. Spinka. Ajaj. Co leju, koukni se na něj.
Boho. Leží? Leží. Leží, mami. On už konečně leží. Konečně jsme jeli přes nějaký přestupí. Minice. Je půjdem přes Minice, ne? Mami. Jo. A další přejezd. Mami, tam přes další přejezd. Dneška tak spinká, jo. Jo. Já ji vidím, jak spí. No a co tam mělo teda? Co dělala? Leží. Leží, mami. Jo. Jo? Leží. Jak jsi spřála. Jsi chtěla, aby ležel. A jsi řekla, že Anička, aby neusnula, ale to si to splnilo všechno. Jenže Anička ti usnula. Ale ti leží. To pak zkontroluji, já jsem to viděl. Někdo by mohl nabídnout, proč chodím ke kováříčkovi a nejdu rovnou ke kováři. Proč na místo Rolling Stones hraju jejich před kapelu. Mohl bych argumentovat, že Stony jsem měl... Budou další závody, ne, mami? 13krát a píseň To je dobrý, mami. Mně se líbí videjka plus mezi státy a plus těma. Mezi a plus se závodama. Já si to zase zmenším. A taky nevím, to je odsaz. Ta navigace. Či tam byl ten nápis Kladno. Měl si držet těch nápisů Kladno, mami, víš? Snad si to zadala správně, mami, jo? Snad si to Kladno trefila, jestli ne, tak to nás to hodí třeba někde do Rakouska nebo do Slovenska. Nebo někam do Ameriky. Nás to může hodit. Se může stát. Bohem Kraupy, i když už natažím přes 28 minut. Ale tu už je 41. Hele, to už bude za chvilku hodina, mami. To už bude za chvilku natáčet hodinu. Mami. Přes hodinu už budu natáčet. Nápis. Debrno. Mami, to jsou debrňáci, ne? Mami, to bylo dobrý. Kdyby jsem tam odmazal to DE, tak už to byli Brňáci, ne? Ty Brňáci na Moravě se divili, že ve Středočeském kraji jsou taky Brňáci. Já nevím, jestli existuje i druhé Kladno, mami. Co? Chrudimi. A proč existuje, jak to je vesnice? My si ji můžeme vysnat tomu Kladnu číslo 2, mami. Protože to je mimi vesnice a my jsme mega město. A my jsme dobré město. Tady má dobrý průmysl. Nejlepšího hokejistu Jaromíra, nevím, něco, Jagra. Jsme vládka, že jsem nastěžil černé uhlí. A brzy Líbe hlavičko jenom.
leží a hýbe se jenom hlavou. Zavírka. Je Praha, Tursko. Tursko, to je dobrý název pro stát, ne? Škoda, že to museli zavřít. Co to je? A tak si četné rokové kapely říkají Royal. A my větrníku jsme z nich zahráli Royal. A my stačí ještě jenom, myslím, že ještě 19 minut a už budu mít to přes hodinu. A teď po čtvrté pustíme Jo? do éteru Royal Blood z anglického Ještě 19 hodin a 42 minut. A ono je 19 hodin a 13 minut. A je 41 minut. Katapultovali se rovnou do čela britského žebříčku. Také s přispěním nahrávky Shine in the Dark. Co to je za město? Se nekřičí. Je to velké město. Nebo nějaká vesnice, když tam vidím takový, taková velká vesnice, nebo město. Třeba vidím víc baráků. Určitě to bude městečko. Že má víc baráků. Holubice. Tam bydlejí holuby, mami. Jo, tak pojďme přes tvoje záklony asi. Jo, to vidíš? Jo. Tam budou taky přejezdy, friendly přejezdy. Dvacet. Ještě. 27 minut ještě zbývá do 1 hodiny natočit. My jsme v Holubicích. S Bohem Holubice. To je určitě. Jo. Hryboly. A velké šprtky. A jaký směrem jedeme rovně? Hledně moje přejezd. Já jsem tam viděl přejezd, mám je reálně. Reálně přejezd. O, co to je? Tam to určitě na kolany, já to vidím tři pězy. Vypadám přes všechny přejezdy, mami. Přes 3 přejezdy pojedám nice. Mami. Tam jsou 3 přejezdy, mami. Já jsem tam viděl 3 přejezdy na mapě. Co? Leží. Mami, leží. Furt už spí, mami. Co? Jo. Okresková
Kladno, jupí. Značně pohasla. Jak je na tom kapela dnes? Ono ještě zbývá 41 minut. Jak je, mami? Ono je náš okres velký, totiž, mami. Já jsem nevěděl, že náš okres je velký, mami, koukni se. Ono je ještě 19 hodin a 40 minut. Ale ono je už teďka 19 hodin a 18 minut. A 19:40 minut. Takže to bude dlouhá trasa přes okres Kladno, ne, mami? Takže okres Kladno je největší, ne, mami? Okres Kladno je větší, ne? Jaký je okres největší? Já si to vygooglím, myslím, že zítra, jo. Zítra si vygooglím největší okres v České republice. Ale to vidím přejezd. Nice. Bohužel, mami, musíš to podle navigace. Mami, ta trasa je bezdálniční. Základy, třetiny. No. Víš, proč si říkám bezdálniční? Že ta trasa nemá žádnou dálnici. My jsme reálně nejeli na dálnici a nejeli jsme přes Prahu. Ale přes. A přes nějaký určitě přejedem, ne? Přes nějaký přest, mami? Už teďka tam, už bude u nás poblíž koleje. A musíme jeden, a hlavně tady jeden přest. Protože jak... teďka budou přezdy. Stanice! Ono se předělává, ta stanice. Hezky. Ta stanice se předělává. Pustý. To znám, toto místo. A mi přines. Podjezd. Tak ne. Konovíze, mami. Nevím. Skoro bez železniční přejezdový přejezd. Cesta. Skoro bez železniční přejezdový. Jaký tam bude rok? Žádnej, to si já to srandu. Co? Jo, sát si klikla správně na Kladno, jestli ne, tak tě zastřelím, že si klikla někde do Německa nebo někam do Dánska, mami, jo? Může se stát, že může to přikliknout, mami, tu navigaci a my jet přes Kladno. Hele, kováry. Takže ty jsi se vybrala bezdálniční trasu, bezdálniční. No jo, tak už si to moc nevybírej, jo? Bohužel nemůžeš to změnit. To prostě je chudák, mami, ne? Ale půjdeme přes nějaký přejezd, mami, jupí, přes nějaký přejezd, tak pojedem. Určitě. Co? Železničním? Jo. Z budovy, který uskupil Lenci ze švédské Arviky a znovu rozebírám její čtvrté album Tempest, které vyšlo 11. srpna a nabídne seversky podpůrné tóny. Časopis Hellfire ve své recenzi nešetřil pochvalu. Magazín Powerplay vršil výrazy jako bombastické a chytlavé. Tak co? Necháme se taky navnadit
Za 500 metrů, jupí. Přejezd, hele, už to ukazuje. Ono se očím tam. Tam s Bohem. Přes. Jupí. Další přejezd. Hele, to je ASD 71. Mami. ASD 71. Kováry. Kovarský železniční přes. Hej, kočka. Mami. To byl nějaký zajíc. Ne, to bylo kočka. Jo. Hele. Víc, ačka se hejbe trochu. Ale nevidím ten ač, určitě taky už to myslím. Poslední pospěň. Já natáčím. 19 hodin a 24 minut. Aby 19 hodin a 40 minut. Takže to na to ještě. Takže na to bude ještě víc trvat. To nesvítí. Bohužel. Rovně, hele. I bochovičky. To znamená. Jsme jezdili na okolo, jsme koníky, ne? Jo? Když jsem měl nemoc, mami. A my jsme zahrnuli nemoc. Tam jsem jinou chodila na tábor, mami. Mami, to přespáváš, to se nemělo, ne? Jak si to líbilo? Dobrý. Další přejezd to bude. Další přejezd. Jo? Já už vím kde. To bude v Brandýsku, mami. Že my pojedeme přes Stehočeves a tím pojedeme až do Brandýska a přes Brandýsek přes přejezd. Pak ještě jdeme přes přejezd takhle a hotovo. Máme. Takže přes 2 přejezdy pojedeme. A přes Švermov, mami. Přes Švermov pojedeme, víš, mami? Teď pojedeme přes Švermov. Tak. Ahoj zájezde. A dálnice D7. Čau D7. Čau dálnice D7. Jenom nudy? Jo. Takže tak půjdeme přes Švermov. A chci vidět nějaký přejezdy. A chci ještě víc. A určitě nějaký budou.
3 kilometry. Oh. Just 7 minut. Super, bude semafor. Přes 50 minut. Za chvilku hodina. Ladeno. A kolik minut to trvá na semafor, když je červená a máme? Asi 10 minut, ne? Nebo 9. Jo, 8 minut, ne? Červená. Třeba mezi tím teď zelená. Ne. Čekáme se.
Nabíječku s sebou mám. ...55 minut. Stačí ještě 5 minut a budu... A totiž už budu hodinu mít. Já teďka mám v plánu dneska dosáhnout 1 hodinu. Máme místo? Máme? Ještě 5 minut a hotovo a bude to hodina. 4 minuty do hodiny. I nemusí tam být místo. Tady tam už nebude. Jen si koukni. Ha. Není. No. Tak moc prostě nemluv, jo. A když já se budu koukat, tak snad se neohrozím. Já to budu sledovat, než že budu pak to celou hodinu sledovat to videjko, celou hodinu. Protože to bude, že to videjko zabere celou hodinu, mami. A já si možná na to kouknu 4krát na to videjko. A co ten Leo? Spí. Spí, že leží a spí. Běž to tu. 3 minuty ještě.